Krásný den, investoři. Od mikrofonu vás Zabulios zdraví Krištof. Vstupujeme do třetího čtvrtletí roku 2023 a finanční krajina je plná očekávání. Nastává výsledková sezóna a investoři bedlivě sledují dynamiku na trhu. Je však zásadní mít na paměti, že by se člověk neměl nechat příliš pohltit jediným čtvrtletním oznámením zisků. Zprávy o výsledcích hospodaření totiž často vedou k drobným úpravám reálné hodnoty společnosti, ale k významným změnám obvykle dochází teprve v případě, že dojde k podstatnému posunu v základech podnikání nebo k určitému katalyzátoru. V tomto čtvrtletí jsou zisky ale posuzovány ze dvou hledisek. Jednoduše řečeno, analytici mají zase dva různé názory na to, jak by třetí čtvrtletí tohoto roku mohlo vypadat. Vzhledem k letos silnější než očekávané ekonomice a minulým konzervativním výhledům, trh pravděpodobně nepřijme další konzervativní projekce manažerských týmů. Společnosti, které se pokusí snížit očekávání trhu prostřednictvím konzervativních pokynů, mohou čelit značnému odporu. Naopak společnosti, poskytující lepší než očekávané výsledky, by mohly nastavit vysokou laťku výkonnosti pro třetí čtvrtletí. To by však vzhledem k očekávanému zpomalení ekonomiky ve třetím čtvrtletí a v dalších letech mohlo vyvolat tlak na budoucí růst zisků. Zde jsou čtyři akcie, na které byste si měli dát v dalším čtvrtletí pozor. Přestože Tesla je lídrem v oblasti elektromobilů a umělé inteligence, její akcie zaznamenaly výrazný nárůst od začátku roku o 120%. Tento rychlý růst posunul akcie do nadhodnocené oblasti, což znamená, že současná cena nemusí být udržitelná a mohla by přijít korekce. Navíc, i když společnost zvýšila svůj výhled kvůli prudkému nárůstu objednávek na své produkty s umělou inteligencí, investoři v současné době platí vysokou prémii, což by mohlo vést ke ztrátám, pokud společnost tato vysoká očekávání nesplní. Akcie společnosti Oracle vzrostly od loňského října o 80%, což je posunulo do nadhodnoceného teritoria. I když se společnosti daří, existují obavy z omezeného růstu trhu cloudové infrastruktury, který trh možná přeceňuje. Tato nadhodnocení by mohla vést ke korekci ceny a způsobit potenciální ztráty investorům, kteří nakoupí za současnou cenu. Apple je technologický gigant s širokým ekonomickým příkopem, ale jeho akcie se v současnosti obchodují s 27% prémií vůči reálné hodnotě. Od počátku roku akcie vzrostly o 46%, pravděpodobně v důsledku prudkého růstu akcí velkých společností, zejména v technologickém sektoru. Nedávné čtvrtletní výsledky společnosti však nevykázaly nic výjimečného, co by tento růst ospravedlnilo, což naznačuje, že akcie mohou být nadhodnocené. Akcie společnosti HES, která patří do energetického sektoru, se v současné době obchodují s 60% prémií k čisté hodnotě aktiv, což ji činí nadhodnocenou. Ačkoliv je HES vysoce kvalitní společností s velkými aktivy a perspektivami růstu, tržní ocenění se zdá být v porovnání s čistou hodnotou aktiv příliš vysoké. Ocenění společnosti navíc může být ovlivněno dlouhodobou prognózou vývoje cen ropy, u nich se očekává pokles, což by mohlo mít dopad na budoucí zisky společnosti HES. Závěrem lze říci, že třetí čtvrtletí roku 2023 sice přináší zajímavé příležitosti, ale také výzvy. Investoři by měli postupovat opatrně a soustředit se spíše na dlouhodobé strategie, než na krátkodobá oznámení zisků. Je čas být ostražitý, analyzovat a činit informovaná rozhodnutí, založená na komplexním pochopení dynamiky trhu.